Tak jo, čau lidi, dneska jsme tady opět opuštěni na koksovně. Konkrétně jsme našli nějaké laboratoře, tak se půjdeme na to podívat. Je to tady budova víc pater. Jsou nějaké skrinky. Vzadu nějaké hodiny. Ještě tu má někdo oblečení. Ty podlahy už nejsou nic moc. Doufáme, že se to nepropadne. Ještě přilba. Tady tohle nevím, na co se používalo. Nějaké dokumenty. Tady budou určitě záchody, tam se dívat nebudem. Tam se podíváme potom. Tady má ještě někdo kabát. Vysavač starý. Tady plno věcí ještě. Boty. Tady je dokonce ještě postel, nějaký kufřík. To byla koupelna určitě. Byl nějaký sklad. Tady jsme přímo v té laboratoři. Musíme trošku opatrně, protože by tady měl být hlídač. Ještě vypadá teploměr, nebo co to je. Nějaké zkumavky, moc tomu nerozumím. Nebyly asi takové jednotlivé místnosti. Dobrá, jdeme dál. Tady už to nahoru nevede. Ale vedle bylo ještě jedno schodiště. Zapomněl jsem zavřít dveře. Tady máme ještě jedno patro. Dneska se mnou Hemtera Rubex a David Coxino. Nechám vám tam popisky. Můžete se klidně podívat na jejich kanál. Tam ještě nějaká stará lednice. Práce. 1985. Jsou ještě nějaké chemikálie. Tak to už jsem neviděl dlouho. Stará flaška od Kofoly. Je tady plno věcí. Měli podle mě nějaké šatny. Dobré sluchátko. Jo, tam se podíváme potom. To jsem nechtěl. Byla nějaká koupelna nejspíš. Nějaké skříně. Ještě nějaké dokumenty.
Tady má ještě někdo šál. Možná byla nějaká kancelář. Je tady plno dokumentů. Dobrá, pojďme dál. Zase nějaké dokumenty. Tady už to dobře někdo prohledal. Nějaké boty. Tak ten strop. Dobrá, do toho najdu. Nevím, jestli to vidíte, ale ten strop už to má za sebou. Je otázka, kdy spadne. Dobrá, zkusím se podívat ještě vedle. Když se budu dívat i nahoru. Nechci tady ani šlapat moc do těch místností. Protože to tady nebude nic moc. Musela být další kancelář. Zase nějaké staré noviny, ale nejdu tam. Jo, tady je stejný problém s tím stropem. Nebudu to riskovat. Ještě nějaké krémy od zaměstnanců. Na ruce tam je solvina. Dobrá, pojďme se ještě podívat dole, na ty spodní patra. Respektive jedno patro, možná i tam je sklep. Nechci moc šlapat po tom skle. Tak, přivřeme. Máme to tady napsané, zavírejte dveře průvan. Máme nějakou havu. Byla elektrická rozhodná určitě. Dobrá, podíváme se ještě tady. Zajímavá místnost. Nějaké světlo na zemi. Na záchody. Ha. Ještě nějaké dámské boty. Tady má někdo filtráky. Nebo asi ta místnost vedle. Tady máme sklep. Nějaká technická místnost nebo něco. Nevím. Tak koukneme ještě tady. To jsme vlastně viděli z vrchu. Ani nevím, k čemu to sloužilo. Ještě vedle nějaká místnost.
Kdyby šel nahoru Davy Bacha, tam jsou úplně prohlé stropy. Aha. Jo, tak moc po to bych nechodil. Mhm. A je to tam dobré nahoře. Jo. Zase nějaká místnost. To bych řekl, jestli to není nějaká trubička na foukání. Vypadá to, že tady zaměstnanci foukali. Jestli nemají v krvi nějaký ten alkohol. Dobrá, pojďme dál. Podíváme se ještě do sklepa teda. Tady ten jeden schodek byl těžce na propadnutí. Dobrá. Zkusíme ještě ten sklep teda. Jo, tady. Skla. Tady jsou nějaké zásobníky na vodu. Možná, že to byla kotelna. Jsou nějaké skleněné blbosti na chemii. Nevím, nevyznám se. A teď jsem něco rozbil. Nevím, co to je. Vypadá nějaké sklady, že tady byly. Jo. Zase nějaké ty skleněné trubice, nebo co to je. Dobrá, koukám ještě nahoru do té haly. Kdyby si šel nahoru, Davy Bacha, tam jsou stropy úplně prohlé. Jo, nejví, schody, tam jsou dokumenty, fotky. Já vím, já jsem byl nahoře, tam to plno. A zkusíme se podívat ještě dozadu. Kdybych slyšel nějaké auto venku. Tady vypadá, že byla původně nějaká pec. Pevnější socialismus. Vodka. No, je to tady celkem zajímavé. Hlavně, jak jsem možná říkal, kousek tady vedle je hlídač, takže doufujeme, že ho tady nepotkáme. Musíme trošku dávat bacha. Možná nějaká kancelář. Nevím. Tady měli nářadí. Ještě staré flašky od piva. Dobrá, ještě jsem viděl vzadu něco.
Tady je i výtah. Možná byl nějaký sklad přísun nějakého materiálu, nevím. Radši půjdu do té přední části, protože říká mi tady hlídač. Nechtěl bych ho tady potkat. Dobrá lidi, myslím si, že test tady má všechno z laboratoří. Tak pokud se vám video líbilo, dejte odběr, like a někdy zase příště. Čau.